Ahoj, tady Ariel a vítám vás u dalšího videa. Dneska je tu se mnou Aixa. Ahoj. A dneska po dlouhý době bude zase nakupovačka, protože dali double, přestože je čtvrtek, tak dali double. No a já jsem se trošku koupila, takže jdeme nakupovat. Jej, koupíme si pár koníků a to pro asi všechno nevím, možná si koupím nějaký oblečení, to ještě uvidím. To ne. Každopádně začneme tady v Hollowood, kde si vlastně koupím tyhle ty dva Clyde zrylíky, jelikož jsem už na ně mám hotovou reputaci a tedy. Takže půjdou ke mně. Už pro ně mám pro všechny vymyšlený jméno. Tenhle se bude jmenovat Obsidian. Tak, Obsidian jde domů, bude to. Má to být dřevec nebo valach? Zeptáš mě? Jo. Já nevím, jak chceš. Dobře, tak to bude hřebet. Takže posíláme ho domů. No jenom pojď, kluku můj. Oj, ten je tak nádherný. A koukám, že mám na sobě stále ještě tu jizvu pandorickou. Ani jsem si to nevšimla, jsem myslela, že jsem jí vypla. Teďkon tady dáme, tenhle ten kůň se bude jmenovat Mosy. Bude to klisnička a dospělá, takže Mosy jede domů. O, pojď Mosy. Poslat do stáje. Tak a teď si jdeme do Firgru. Do čeho? Počkej, mám to dnes jí se Arapa se penu. Do Firgru půjdem. A ve Firgru si koupíme tenese, který na mě chudáček čekal už celkem dlouho. A rovnou se potom stavíme i na starší ranči. Tak já na tebe počkám, až vylezeš z přepraváku. V pohodě, jo, neumím jezdit. Tak, tady máme Tennessee Walkery. A já si chci koupit tady tohle překrásného Blue Ronka. On je hrozně nádherný. Který se bude teda jmenovat Swifty. Takže Swifty bude klisnička a bude dospělá. Takže jedem domů Swifty. O, to je nádherná. Poslat do stáje. O, tak a teďko jdeme teda do... jak se to jmenuje? Tady do staršího ranče si koupit Mustanga. Pohodě. Koukám, že tady máme ve Firku bouři. Říkala.
Tak a poslední dvě místa potom budou Stívko a Goldspur. Tak jo, jsme ve challenge. A dneska si budeme kupovat Mustanga a budeme si kupovat tohodle. Přemýšlím, jestli mu změním hřívu nebo ne. To tvýho, ještě jak se jmenuje, to, co má Varian. Přízrak. Jo, přízrak. Přemýšlím, že mu dám asi i tu změním mu hřívu na tu měsi. Mám mu změnit hřívu na tu takovou tu divokou. A nebo že bych mu dala ten číro. Jak chceš ten? Já mu dám asi, já nevím, ale ty si budeš pak potřebovat pomoc s přízrakem. Tak já ti budu nahovno, protože budu mít to kšíro. To je jedno. Já už si to tam umím doeditovat. Jo, tak já si vemu číro a bude se jmenovat Silver. Jdeme na tom, bude to teda Valášek. Nevím proč, ale prostě mu chci dát jméno Valáška. Jméno Valáška? Jako gender Valáška. Jo. Takže kupujeme Silvera. A potom nás teda čeká už jenom Arab a Pasafino. No, pojď, Silvre, jsem to stable. Tak a teď se jdeme teda rychle portnout na... Kam to? Jo, Arab a Pasafino, tak je asi na Stívko nejdřív. Stefan. Ne, Arabka normální, to je... Ne ta bíka, ale Arábka. Tak jsme tady a já chci Pasafinka, akorát bohužel nevím jaké zbarvení, počkej, mám to napsané jaký zbarvení chci do toho Pasafina. Nemám. Já tu nemám napsané jaký zbarvení si vzít. Tak já si vemu asi toho černobílýho strakáče. To se teda bude jmenovat Ivory. No, má. Ej, to je moje jméno, pro... Já vím, ale já jsem právě přemýšlela, že mu dám buď Ivory, nebo mu dám Ivory něco. Ne, já mu dám sníst jenom Ivory asi, a bude to asi hřebeček. Takže Ivory jede domů, když tak mě potom Ike se zabije za to, že se mu používá stejné jméno jako ona má na jiném koníkovi. Tak, Ivory je doma. A teď se jdeme teda podívat na posledního koně dnešní nakupovačky a to je Au. To je Arábek, jasně, Aurora. Já taky miluji hovadiny. Goldspur Farm. Já jsem debil, já jsem tomu Arabovi měla dát jméno Ivory. Ježíš Kriste, já na to teď koukám.
Já jsem tomu pasofinovi měla dát jméno Džuďů. Já jsem idiot. Nevadí, no. Na Goldspur, k Arabům. Počkáme na Ixu, než se nám tady objeví. Jo, jo, Ixa nasraná trošičku, maličko. A vlastně chybí mi tento bílý arábek, tento krošák a tento hnědátrový ryzák. A dneska si budeme kupovat tohohle grošáčka. To se tak strašně líbí, že ty NPCčka dále líbí pohledat. Jo, jo, mě taky. Tak jinak už jedeš, nebo ještě ne? Já už jsem na tebe, kousek. Jo, tak já na tebe počkám. Au, au. Jo, už tě vidím. Tak jdeme si koupit arábka. A cože jsem mu to chtěla dát jméno za jméno, jo, Džuďů. Džuďů. A bude to teda valášek a dospělej bude. Tak je, jdeme domů. No pojď domů, Džuďů. Miluju koně na trej, miluju tyhle koně. Každopádně zbylo nám 5 000, co bych si už nechala šetřit. Takže asi bych tu dnešní nakupovačku takhle ukončila. Jo, jasně. Jen počkej mě. No pojď. Jinak... Tohle bych dnes s ním nakupovačku ukončila, zbylý penízky si budu šetřit na nový koníky, který mají přijít v lednu. A to jsou vlastně ty nový, ježiš, už jsem zase zapomněla jejich jméno. Ardéni. Jo, Ardéni, ano, tak ty si budu šetřit zbylý peníze na Ardény. Takže doufám, že se vám dnešní nakupovačka líbila, doufám, že jste si ji užili. A uvidíme se zase příště u dalšího videa, takže zatím čus. Čus.